V tomto videu vám ukážeme, jak zjistíte, že máte na sobě správně padnoucí podprsenku nebo plavky. Protože věřte tomu nebo ne, většina žen nosí podprsenku, která neodpovídá přesně jejich velikosti. Oblékněte si podprsenku, zapněte ji na nejvolnější háčky. V mírném předklonu vložte prsa do celého košíčku pohybem ruky z boku do středu těla. Zadní díl podprsenky si srovnejte vodorovně na nejužší část zad. Obvod musí být pevný, jako oběti od milované osoby, nebo na vůli dvou prstů. Teď, když máte podprsenku na sobě, zjistíme podle tří kritických bodů, zda je to ta správná velikost pro vás. Začneme se středem podprsenky. Kostice na středu musí sedět krásně pevně na hrudním koši, nesmí však tlačit ani odstávat. Pokud kostice od hrudního koše odstávají, prsa se vám do podprsenky nevejdou, zvolte větší velikost košíčků. Dalším krokem je délka kostice v podpaží. Palcem stlačte kostici v podpaží. Kostice nesmí zasahovat do měkké prsní tkáně. Pokud ano, zvolte větší košíčky a menší obvod. Zvedněte ruce nad hlavu. Kostice ani obvod podprsenky se nesmí pohnout. Pokud se tak stane, zvolte větší košíčky a menší obvod. Ramínka drží tvar podprsenky, nikoli váhu prsou. Utáhněte je na vůli dvou prstů, nesmí vás však řezat ani samovolně padat. Závěrečná kontrola správné velikosti podprsenky. Sundejte si ramínka z ramen, pokud podprsenka drží stále pevně na hrudi, vybrali jste správně. Takto vypadá správně padnoucí podprsenka. Najděte si u nás i vy tu svou. S láskou oblékáme vaše křivky.